kolikže tam bylo lidí 28 tisíc. Loni 28 tisíc. To je strašný. To je strašně moc lidí, no to já nemám psychicky, ne. Já mám fobii z lidí, já tam nemůžu jít, ještě to tričko je úplně malý, ne, tam prostě nepůjdu. No jasně, že přijdu, teď to je pro dobrou věc. Přijďte taky.